Podívej, moje školka a brzy bude i tvoje. Ta je ale velká. Kluci, počkejte, ona vždycky taková nebyla. Mateřská škola Nádražní Kyjov byla slavnostně otevřena 6. listopadu 1978 pro 104 dětí. Ředitelkou školy byla jmenována paní Pštrosová Marta. Součástí mateřské školy byly i jesle. Mateřská škola se zapojovala do veřejného života města. Pro děti paní učitelky připravovali pestrý program. Ve školním roce 1981 až 1982 byla zprovozněna školní zahrada, vyrobeny zahradní pomůcky, zakoupeny lavičky a stolky pro děti. Bylo provedeno oplocení celého objektu. V červnu 1987 odešla do důchodu paní ředitelka Pštrosová Marta a na její místo nastoupila paní Školudová Jarmila. V červenci 1994 byla ředitelkou jmenována paní Mičková Ludmila. K 1. lednu 1995 byly zrušeny jesle. Od začátku školního roku 1995-96 byla otevřena logopedická třída. Nemilým překvapením i velkým šokem bylo pro zaměstnance i rodiče usnesení městské rady ze dne 12.6.1997 o uzavření naší mateřské školy. O tom, že celkově ubývalo dětí, věděli všichni a chápali i to, že asi bude nutné některou mateřskou školu v Kyjově zrušit. Všichni ocenili aktivitu rodičů, přátel školy a zaměstnanců, usnesení městské rady zvrátit a vyvolat nové jednání. Z
Starosta Kyjova, pan inženýr Letocha, svolal mimořádné zasedání zastupitelstva, které bylo veřejné a zúčastnilo se ho přes 90% rodičů i celý kolektiv školy. Po bouřlivém průběhu zastupitelstvo uzavření školy neschválilo s tím, že bude celý příští školní rok sledovat průměrnou docházku dětí a hospodaření jednotlivých mateřských škol. Uskutečnily se oslavy 20. výročí otevření mateřské školy. Od září 1999 přibyla v mateřské škole další třída, a to třída speciální pro 4 děti. Od září 2001 dochází ke změně v systému předškolního vzdělávání. Každá škola vytváří svůj vlastní vzdělávací program, který přizpůsobuje konkrétním podmínkám školy. Třídy dostávají svá jména. Berušky, ježečci, sluníčka, veverky, později motýlci. Od tohoto školního roku jsou věkově smíšené. Mateřská škola uspořádala výstavu dětských prací. Od 1. července 2007 byla ředitelkou mateřské školy jmenována paní Dornová Iva. Mateřská škola začala užívat své logo.
14. listopadu 2008 se konala oslava 30. výročí otevření mateřské školy. Horké počasí posledních dní je ideální příležitostí trávit čas venku. Netradiční dopoledne zažili i chlapci a děvčata z mateřské školy Nádražní, pro které paní učitelky připravili zajímavý program, v rámci kterého poznávali své město. Den, který byl věnován městu Kyjovu v rámci školního vzdělávacího programu, připravila mateřská škola nejen pro své děti, ale také pro prvňáčky základní školy Újezd. Jde nám o to, aby děti poznali skutečně nejenom svoje bydliště a to po té geografické stránce, ale taky z toho pohledu tradic, lidových zvyků, aby se seznámili s výrobními podniky, aby se seznámili s důležitými místy. Takže máme připravených asi 5 takových stanovišť, kde děti plní různé úkoly. Co se týče právě těch lidových zvyků a folklorních tradic, tak jsme pro ně připravili poměrně takový bohatý koutek, kde jsou jak lidové kroje, tak je tam pro ně připravená hudba s lidovými písněmi. Folklor k tomuto regionu patří a taky předškolní děti znají řadu lidových písní a není jim cizí ani cifrování. Tato akce se pořádá nejenom pro děti mateřské školy, jak už jsem řekla, ale také pro děti prvních tříd, protože ty děti vlastně od nás tam odcházejí a my jsme rádi, že máme tu zpětnou vazbu, že si můžeme i s učiteli popovídat, jak naše děti reagují ve škole, jak jsou vlastně na základní školu připravené, a taky nám hodně pomáhá, že oni se podívají na naši práci, protože vlastně postupně i na základních školách zjišťují, že v mateřské škole se děti jenom nehrají, ale skutečně se připravují na život. Zábavné poznávací dopoledne dětem zpestřila návštěva hasičského auta a možnost vyzkoušet si požární útok. Protože dopoledne provázelo slunečné počasí, vodní osvěžení se malým Kyjovákům velmi líbilo. Prázdninový provoz kyjovských mateřských škol už zanedlouho skončí a všechny od září pojedou denně v plném proudu. Zařízení, které se stará o stovku dětí na Nádražní ulici, ale bojuje s nepříliš vyhovujícími podmínkami školní zahrady. Po 11 letech dřevěné herní prvky dosloužily. Neodpovídají požadovaným normám, ale především se stávají nebezpečné pro malé uživatele. Jak už vyplývá i z revizních zpráv, které si necháváme každoročně dělat, tak ty prvky skutečně neodpovídají jak výškově parametrům, tak nejsou kolem nich dopadové plochy. A ten stav, který je, protože jak vidíte, jsou to prvky dřevěné, to znamená, že podléhají povětrnostním vlivům víc, než by bylo žádoucí, takže opravdu už jsou v takovém stavu, kde je potřeba je odstranit a nahradit je prvky novými, které by odpovídaly bezpečnostním normám. Radnice podle starosty města o celé situaci ví a snaží se najít řešení. Prozatím je pouze na papíře. V zahradě vyrostela nová pyramida, kolotoč, nová houpačka, instalována bude prolézačka ve tvaru lodi. Snažíme se být městem přátelským rodině nejenom na papíře tím, že jsme získali nějakou cenu, ale i fakticky. Jedním z těch konkrétních kroků je rozšíření jedné ze tříd mateřské školky. Tím druhým krokem, který nás čeká teď na podzim, je rekonstrukce dětského hřiště v mateřské školce Nádražní. Tato školka je samozřejmě svou výukou kvalitní, nicméně to zázemí nemá zcela ideální, proto jsme se rozhodli vstoupit do jednání s Moravskými naftovými doly, které už v minulosti několik
několikrát přispěli na rekonstrukci dětských hřiště, ať už na Brandlovce nebo v parku. Věřím, že tato jednání budou úspěšná a že na podzim nově zrekonstruujeme dětské hřiště v rámci mateřské školky Nádražní. Pokud se městu nepodaří takové podmínky vyjednat, na jaře příštího roku přistoupí k rekonstrukci z vlastních zdrojů. V souvislosti s investicí tohoto typu má radnice záměr zrekonstruovat částečně také dětské hřiště v Boršově a doplnit jej dalšími herními prvky. Školní zahrada byla vybavena novými herními prvky. Přípravným týdnem začala výměna oken a zateplování budovy. Ze školní zahrady se stalo staveniště. Během prvního zářijového týdne se i s pomocí maminek mateřská škola uklízela a připravovala na příchod dětí, které znovu nastoupily do školky až 9.9.2013. Celé měsíce září a říjen byly ve znamení stavebních prací a úprav. Část školní zahrady zůstala k dispozici dětem, vchod byl umožněn pouze z ulice Nádražní. Mateřská škola Nádražní v Kyjově pořádá pro své děti tematické pochody. Tím letošním připomněla, že prosinec není jen čekáním na Vánoce, ale i oficiálním příchodem zimy. My jsme letos zvolili rolničkový pochod, protože vlastně jedno roční období podzim vystřídá druhé, zima, a v zimě nás čekají ty nejkrásnější svátky v roce. A my je chceme přivítat světýlky, rolničkami, zvonečky, a chceme vlastně tím probudit vánoční stromeček. Za stromečkem se ale školčátka musela nejprve vydat. Rolničkový průvod vyšel od koupaliště, kde byl sraz, a prošel až ke škole, kde čekal na příchozí nejen stromeček, ale i paní Zima. Včera jsem potkala svého strýčka Podzima a říkal, že on už všechnu svoji práci zvládl, že poslal ptáčky do teplých krajin, uspal zvířátka, která potřebují v zimě odpočívat, všechno listí ze stromů sfoukal, a teď prý já už mám probudit své kamarády mrazíky. Zima příchozím povyprávěla o tom, co je jejím úkolem, i o tom, co je za pár dnů čeká. Pak si děti mohly vytáhnout připravené ozdoby a rozzářený stromeček dozdobit. Zaspívali si také několik tradičních koled. Vánoční stromeček je vlastně takový hlavní symbol Vánoc a chceme, aby i tak jako svíčky na vánočním stromečku se rozářily i dětské oči. Vlastně takové odrážení toho světýlka v těch lampičkách se odrazilo v dětech, přivolalo radostnou náladu, očekávání, které vlastně se nese z Vánoci, a takovou vzájemnou pohodu, lásku, klid a mír mezi dětmi. Mateřská škola Nádražní pořádá tematické pochody už roky. Naposled byl ne zimní, ale podzimní. Školčata při něm uspávala zvířátka, která se každoročně chystají k zimnímu spánku. Začátek školního roku nebyl radostný. Dne 22.9.2014 závada na kohoutku umyvadla způsobila vytopení celého patrového pavilonu. Tato nečekaná situace byla vyřešena nouzovým provozem ve spojovací chodbě, která se načas stala provizorní třídou. Náhradní prostory škole poskytl Sokolíček a základní škola Jana Amose Komenského na Seifertově náměstí. Od června 2015 začaly v mateřské škole probíhat opravy po podzimní potopě. Nejdříve byla vyklizena třída ježků.
Předškolákům byly vytvořeny náhradní provizorní prostory v budově základní školy Jana Amose Komenského v Kyjově. V červenci byla vyklizena i třída Berušek. Byla zahájena celková rekonstrukce, která zahrnovala například opravy odpadů, elektroinstalace, sociálního zařízení a další práce. Mateřská škola byla uzavřena po dobu celých hlavních prázdnin. Velká rekonstrukce čekala o letošních prázdninách mateřskou školu Nádražní, která byla loni v září vytopena. To nejhorší nás potom čekalo o prázdninách, protože jsme věděli, že ta budova je tím zasažená tak, jako elektroinstalace, tak vlastně zařízení té budovy, že bude muset proběhnout velká rekonstrukce, k čemuž přistoupil zřizovatel, takže se toho ujali a vypsali teda výběrové řízení na investiční akci většího rozsahu. Ta právě začala probíhat v polovině června. Dokončena byla v srpnu. Na děti čekalo po prázdninách nové sociální zařízení v prvním patře, výmalba i nové povrchy v přízemí. Kalamitu, která školku před rokem zasáhla díky prasklému komponentu vodovodního potrubí, mají všichni ještě v paměti. Bohužel zrovna se stalo, že to prasklo v prvním patře, takže byla vytopená celá ta jedna část, která vlastně zahrnuje dvě třídy mateřské školy. Což byl pro nás obrovský problém, museli jsme přesvědčit, uprosit rodiče, naštěstí nám vyšli všichni vstříc, takže si nechali ti, kteří mohli děti doma, zajistili si hlídání a provoz běžel jenom na druhé straně budovy. Trvalo to jenom pár dní, spolupracovalo město, pojišťovna, stavební firma, rodiče, vlastně kdo mohl. Zaměstnanci školky dělali od rána do večera i o víkendech. Když pak rodiče po několika dnech přišli, tvrdili, že by téměř nepoznali, že se tady něco stalo. Bych moc ráda poděkovala všem, kteří nám pomohli v tom září, kdy ta situace byla kritická. I rodiče nám tady brečeli a zůstali třeba tatínci, kteří ráno přišli, přivedli děti do školky a zůstali zrovna tady, vzali si dovolenou a prostě pomáhali. Takže všem, nebudu je tady jmenovat, ale všem bych chtěla moc poděkovat. Ředitelka Iva Durnová poděkovala i zaměstnancům za to, že ten předešlý školní rok i přes všechny problémy nakonec zvládli a 1. září hotovou rekonstrukci oslavili. Thank you.
mužna lepší než ruk. Je byla dvojmužná, osý má zub. I na to s prdelem netři se moc, ať se s tím popem, než bude noc. Ať se s tím popem, než bude nos. Jednou mi fotr povídá, zůstali jsme už sami dva, že si chce začít taky trochu žít. Nech si to projít palicí a nevracej se s opicí, snažte mě hochu trochu pochopit. Já šel dál, baby, kam mě pán Bůh zval. Já šel dál, baby, a furt jen tancoval. Na každý divný hranici, na policejní stanici, hrál jsem jenom rock and roll for you. Na jedničku dopadla hloubková kontrola České školní inspekce v mateřské škole Nádražní v Kyjově. Zaměřila se na všechny oblasti práce školy, od výchovně vzdělávacího procesu přes dokumentaci, financování, bezpečnost. Kontroloři zjišťovali stav budovy, úroveň stravování a další věci. Kontrola dopadla s vynikajícím hodnocením. Po všech stránkách byla naše činnost v pořádku. Vysoce hodnocena byla jak výchovně vzdělávací oblast, tak oblast řízení, financování, spolupráce s partnery, zvlášť bych vyzvedla spolupráci se zřizovatelem. Bez jehož přispění by tyto podmínky pro děti nemohly být ve škole vytvořeny. To hlavní, co má škola na starosti, jsou pochopitelně děti. V mateřské škole Nádražní je jich 99, včetně jednoho s individuálním vzděláváním. Kromě několika věkově smíšených tříd, tu jako jediní v Kyjově mají taky třídu logopedickou pro děti s poruchami řeči, kde učí odborní logopedové. Přestože se může zdát, že se děti s učitelkami jen tak hrají, opak je pravdou. Škola si vytváří školní vzdělávací program, podle kterého musí být rozvíjena psychika dítěte. Je to činnost velmi náročná, i když to tak nevypadá, protože je vždy na řediteli školy a celém týmu školy, jak školní vzdělávací program zpracuje a jak potom probíhá plánování té vzdělávací činnosti. Naše plánování je situační, není to svázáno žádným rámcem nebo ročním obdobím, nebo tak, jak by si to mohli lidé představovat. Probíhá to tak, že reagujeme na situace, na život, který kolem nás běží, a toho využíváme k prožitkovému učení dětí. Třeba během našeho natáčení se děti seznamovaly se svým tělem. Učitelky k tomu inspirovala chřipková epidemie. Právě školní vzdělávací program byl při kontrole hodnocený velmi kladně. Inspektoři, kteří ji prováděli, minimálně v jednom případě přiznali, že něco podobného ještě neviděli. Jednalo se o multifunkční pomůcku Omneo Sweetbox, kterou škola koupila z poloviny díky sponzorským darům. Mezi dětmi je velmi oblíbená.
Učebna je opravdu multimediální, takže dá se napojit i na mobilní přístroje, jako jsou telefony nebo tablety. Takže učitelky je využívají opravdu v různých situacích. Děti si tam mohou zhlédnout i vlastní fotografie, průběh vlastních činností, klidně i třeba venku. V mateřské škole dále tam používáme hodně výukové programy, používáme také ke kreslení, jak jste mohli vidět. Může se tam pustit pohádka, můžete to využít, na co vás jenom napadne. Ten projektor je výklopný, takže se dá použít na zemi, na stropě, na stěně, jak zrovna učitelka a situace vyžaduje. K lepšímu pocitu dětí určitě přispívá i hezké a barevné prostředí, ve kterém prožívají podstatnou část dne. Mateřská škola Nádražní procházela od roku 2007 rekonstrukcí. Tu navíc zkomplikovala havárie vody, která část budovy vyplavila. To je ale naštěstí dávno pryč i díky snaze kyjovské radnice, která považuje opravy školních zařízení za jednu ze svých priorit. Zřizovatel je v tomto velmi vstřícný a v rámci svých možností určitě podporuje všechny školy a školská zařízení, která pod něj spadají jako příspěvkové organizace. Takže musím říct, že my krom opláštění budovy, zateplení a oken, která byla pořízena z grantu, z evropských dotací, tak jsou to investice jak do vnitřního vybavení, kde vlastně, když se podíváte, tak my máme nové rozvody elektřiny, nové rozvody vody, máme nový nábytek, koberce, všecko, co děti potřebují. Zrekonstruované jsou i sociálky, opravená je zahrada. Dokončit zbývá jen školní kuchyň a zázemí pro zaměstnance. A tak to vypadá v mateřské škole dnes.